Na scéně Vsetínského divadla v Lidovém domě se od čtvrtka 26. do soboty 28. března v rámci festivalu Divadelní Vsetín představilo divákům celkem 5 soutěžních inscenací amatérských divadel ze Zlínského kraje. Kvalitu letošního ročníku si pochvalovala také festivalová porota. Je pro mě radost chodit na tuto prehliadku, protože mám tu záruku veľmi kvalitných predstavení, aj keď rôznorodých, ale mnohé sú naozaj kvalitné a znesú veľmi náročné kritéria. A zároveň je tu velmi dobré divácké zázemie. Porota udělila hned několik individuálních cen. Ty získali například Ondřej Sedlařík za herecký výkon v roli muže v inscenaci Modrá tvář základní umělecké školy Vsetín, Jaroslava Korabíková a Jitka Strbačková za ženské role v inscenaci Advent divadelního souboru Jana Honzy Karolinka. Dále porota ocenila hereckou souhru Divadla v Lidovém domě Vsetín v inscenaci Limonádový Joe. Mnozí herci všech souborů projevili podle poroty výkony srovnatelné s profesionály. Myslím si, že to je to samé jako u amatérů. Ty lidi to dělají, protože to baví nějakým způsobem, je to uspokojuje, naplňuje, to je úplně stejné. Do programu celostátní přehlídky amatérského činoherního divadla pro děti a mládež v Rakovníku doporučila porota inscenaci divadelního souboru Masarykova gymnázia Jakub a jeho pán. Hlavní představitelé získali také ceny za herecké výkony a Miroslav Urobek za režii inscenace. Za to, co odvedli za ten půl rok, si to obrovsky zaslouží, obrovsky jim to přeju a mám neskutečnou radost i za ně. Na celostátní přehlídku amatérského divadla do Volině pak byly nominovány inscenace Limonádový Joe Divadla v Lidovém domě Vsetín a inscenace Advent divadla Jana Honzy z Karolinky.